Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude po delší době haul. Vím, že je máte rádi ty hauly, já se na ně taky strašně ráda dívám. A nashromáždilo se mi tady několik věcí, spíše teda kosmetických, takže to bude spíše kosmetický haul, ale mám tu i dvě věci vlastně mimo kosmetiku, kterýma hnedka začnu. Jako první bych vám chtěla ukázat moje nový Chelsea boots, který vypadají asi nějak takhle. A jsou teda od Bati, stály mě 1000. Objednávala jsem je z jejich e-shopu. Když tam objednáte nad 500 korun, což za boty asi dá každý, tak máte dopravu zdarma a může vám to doručit PPL-ko nebo Česká pošta, takže samozřejmě PPL-ko, protože to je lepší. Já jsem se jako trošku bála, protože nemám moc ráda, když si objednávám boty přes internet, protože samozřejmě mi nemusí sednout, navíc jako s mojí nohou to je docela jako dost risk, ale hrozně se mi líbily a navíc pokud vám nesednou, tak máte možnost to normálně vrátit v jakékoliv prodejně Baťa, takže jsem si říkala, že do toho půjdu. No a botičky mi úplně krásně sedí, jak velikostně, tak prostě úplně vším a strašně se těším, až je dneska poprvé vytáhnu. Přišly mi včera, takže dneska už si je obuju a půjdu v nich ven. Druhou nekosmetickou věcí je tady tenhle roláček a úplně nevím, jak vám to ukázat, protože on je takový jako hodně neforemný, když není oblečený, ale je to taková barva, jak bych to popsala, taková šedohnědobílá, taková strašně zvláštní barva. Mám ho teda z Teska, z FNFka a sehnala jsem ho za nějakých, mám ten dojem, že 130 korun, měli tam nějaký slevy. Viděli jste ho vlastně na mě už v nějakém videu, takže se když tak mrkněte tam a chystám co nejdřív outfit s tím roláčkem. Musím říct, že tady tenhle trend nebo ta móda těch vracejících se roláků mě docela jako oslovila. Já když jsem byla malá, tak jsem ty roláky fakt úplně nesnášela, ale to byly fakt takový až posem a takový ty kousavý, hnusný svetry. S čímž se tohle samozřejmě nedá vůbec srovnat, tohle je úplně super, strašně příjemný a přijde mi to i takový jako rafinovaný, že vlastně nemá ta holka jako žádný výstřih, ale zároveň prostě když se to dobře zkombinuje, tak je to svým způsobem strašně sexy. A teď už jdeme na tu kosmetiku. Přišly mi dva produkty z e-shopu parfemy.elnino.cz, se kterýma spolupracuju. Vybrala jsem si tam tady tuhle pěnu do koupele od značky Fremont. Kdo se díváte na moje oblíbence, tak já už jsem tam ukazovala takový ten parfumovaný olej od téhle značky a docela mě ta značka jako zajímá, tak jsem si objednala i nějaký další produkt. A je to teda pěna do koupele s vůní kokosu, což víte, že já kokos naprosto zbožňuju. Voní to fakt úplně krásně, opět to není žádná chemická vůně, ale fakt krásná kokosová vůně. Ta pěna je taková hodně tekutá, přijde mi, že vždycky do té vany dám strašně moc a ani bych jako nemusela, protože je docela hezky pění. Ale v té vaně zas tak nevoní, takže jsem zatím taková jako rozpačitá ohledně té pěny, ale určitě uvidíte brzo recenzi. No a na co už jste viděli recenzi, tak to je tady tenhle kompaktní pudr od Dermacolu, je to ten s tím krajkovým reliefem, akorát já už ho tam nemám, protože ho používám každý den. S tím pudrem jsem strašně spokojená, budete mít odkaz na recenzi dole pod videem, takže na to určitě mrkněte, ale vesměs můžu doporučit, moc fajn pudr. Dekorativky, tu mám ještě jednu věc, konečně jsem si koupila tady tohle trio od Makeup Revolution, kde je vlastně bronzer, rozjasňovač a tvářenka. To trio stojí 170 korun a já jsem ještě měla do Rossmana nějakou 10% slevu, takže mě vyšlo na nějakých 150, což je úplně úžasný. Má to 11 gramů celkově, myslím si, že to nikdy v životě nevypotřebuju. Vevnitř to teda vypadá takhle, je to úplně úžasný produkt. Já ho teďka používám snad každý den, dneska jsem taky tak nějak s tím nalíčená, ale já to zase s tím konturováním moc nepřeháním, takže nevím úplně, jak je to na tom videu vidět. Nicméně jsem s tím strašně spokojená a opět můžete očekávat brzy recenzi, protože tohle se rozhodně objeví i v oblíbencích. Tak, potom tu mám dva produkty, které mi přišly skrz výzvu na blogerky.cz. Oni vždycky dělají takové výzvy, kdy můžou blogerky právě testovat nové kosmetické produkty. A tohle mě fakt jako hodně zaujalo, protože tuhle značku jsem teda vůbec neznala
A jsou to tady tyhle dva produkty od francouzské značky Aderma, což jsou produkty, které jsou určené na aknózní pleť, kterou já jako úplně nemám, ale právě poslední dobou cítím, že to není úplně ono, jakože se mi dělají docela dost pupínky a nějak se toho nemůžu zbavit, takže jsem si říkala, že tohle přišlo úplně v pravou chvíli. A na recenzi si určitě počkejte, bude ještě rozhodně teďkom do konce února. Já úplně nevím, kdy tohle video vydám, takže možná, že v té době už ta recenze bude, pokud jo, tak ji budete mít dole pod videem. Každopádně zatím jako jsem z toho taky taková jako na rozpacích, protože s tím akné mi to zase nějak extra nepomohlo, ale nevím, no třeba se to projeví až dlouhodobějším používáním. Teď tu mám ještě produkty, které mi přišly v rámci spolupráce s L'Occitane. Mají teďkom novou řadu s bambuckým máslem, která jako mě hodně zajímá. Bambucký máslo v kosmetice poslední dobou fakt jako hodně vyhledávám. A asi nejoblíbenější produkt je tady tohle čistící pleťový tonikum s obsahem právě bambuckýho másla. Už jste na něj mohli vidět recenzi na blogu, takže ta bude rozhodně dole pod videem. A fakt jsem s ním strašně spokojená, moc hezky tu pleť a vyčistí a zároveň ji zanechá hydratovanou a tonizovanou, takže fakt super produkt. Další produkt z řady bambucký máslo je tady tenhle kondicionér na vlasy, který je teda unisexovej, takže ho může používat jak ženská, tak chlap. A já jsem právě tady tenhle kondicionér přenechala Tomovi, takže ho testuje on, dokonce si k němu i sám koupil šampon ze stejné řady, takže má teďkom tady tyhle dvě věci a brzo očekávejte tentokrát od něj recenzi, takže doufám, že to pro vás bude zajímavý, že vám nepřijde divný, že i chlapi používají kondicionér, protože mně to jako nepřijde nějaký zvláštní. Každý chce mít krásný, hebký vlasy, že jo? A samozřejmě občas mu ho kradu, takže... Posledním produktem, co jsem si vybrala, tak je takovýhle balzámek Narty, kterých oni mají na výběr spoustu. Tenhle je takový zelený, takže zvůní limetky. Nádherná vůně, zatím jako nemám k němu žádný výhrady, moc hezky hydratuje. A potom mi ještě přišla takováhle úžasná kosmetická taštička, plná miniaturek, taky z té řady bambucký máslo. A to mi přišlo jako poděkování za tu dosavadní spolupráci, takže to vám ukážu jenom tak, tam byl takový malinký krémík na ruce s bambuckým máslem a s vanilkou, potom taková miniaturka normálně denního pleťového krému, tu už mám skoro prázdnou, potom tam byly takovýhle dva úžasné produkty a to jsou miniaturky sprchového gelu a pleťového mlíka. A posledním produktem je takhle tuhý mýdlo, tuhý marsejský mýdlo, který ještě nevím, jestli budu používat na ruce nebo na tělo, každopádně se na to strašně těším, protože tuhý mýdla jsou takový produkt jako... který já znám z dětství, že to používala babička, ale potom se nějak tak jako přešlo na ty tekutý mýdla a ty tuhý ustoupily do pozadí. Ale myslím si, že právě tady ty marsejský, tak ty jsou fakt jako kvalitní, takže se na to těším a jsem zvědavá. A jako úplně poslední produkty, tu mám pár věcí od Biodermy, protože jak už jste viděli ve vlogu z akce Jsme jen ženy, tak jsme tam dostali nějaký dárečky právě od Biodermy a byla tam tady tahle taštička průhledná, ve které je sprchový gel nebo sprchový olej z řady Atoderm, potom výživný krém na pleť z řady Atoderm a miniaturka Sensibio micelárky. Potom, co jsem ukazovala i v tom vlogu, tak mám ještě teda větší micelárku Sensibio a tady tenhle krém Matrician, který je teda pro starší pleť, takže ještě uvidím, možná to přenechám mamce a potom vám dám vidět, jak je ona s tím spokojená. A ještě jsem si vzpomněla na dva doplňky, které jsem vám zapomněla ukázat. První je tady tenhle náhrdelník, co mám na sobě, je takový zlatý a tady má takový tři jakoby takový čárečky, jedna je černá, druhá tmavě šedá, třetí světle šedá. Takže to je tenhle náhrdelník a k tomu byl do setu
takovejhle dlouhatánský krystal. Ten mě teda strašně zaujal a vlastně díky tomu jsem si tu sadu koupila. A tady ty dva náhrdelníky stály 60 korun a jsou ze slev z Pull&Bearu. Takže to řekněte sami, to jsem tam prostě nemohla nechat. Tak a to budou úplně všechny produkty. Já doufám, že vás tenhle haul bavil. Pokud se vám tohle video líbilo a chcete třeba vidět další haul, tak tomuhle videu určitě dejte like, ať vidím, že ty hauly fakt jako mají smysl. A pokud jste u mě na kanále noví, tak se dole přihlašte k odběrům, udělá mi to velkou radost. No a mějte se moc krásně a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Tak ahoj!